Tak ahoj, já vás zdravím u dalšího dne z Hodu. A jdeme se podívat, co tady je. Tady máme šuliaky, takové stánky až dolů. Tak. Tady máme klobás, krásný. Je tady hodně stánku. Tady máme kolotoče. Hodně stánku. Jsme dole. Mája nám vydržela. My se podíváme na rytický klání. A už je to. Čtyři.
Krásné mladé pany a některé stále ještě neprobrány. Tak kolik jich dneska pět? Ne, Herka se nám tady jenom jednu, ty čuňáku, ne? Na oči se. Která by chtěla mě o velice. Tady malá. Jsem viděl teďka nějaký dávali starý film s ním, kdo ještě mladej, co jsem vysvěl, takže to bylo v pěťákách, Ustupte, jen ustupte, nebuď prašná cestičko, dobrý dát.
Kosa. Tady měl krovej lidi o co. Vždycky tady připije, ale dělá tady ty jako turná. A s ním kříží zbrán milovník, muž krásné tváře. Když to říkám, že bude Ivánka, já to popukl. No ty to nejseš. Muž krásné tváře, Kasanova. Jo, Kasanova. Ty to ještě zapletou Kasanovou. Já myslela, že Iválek s zrcátkem přijde. Jo, to tam hází ze všech století. No to se koukám, to je jaký divný. Ještě to nejde přiblížit. No, nebude to sám 16.17. No jasně, no.
A jo, bych si mohla dát fotečku nějakou. Ale to bude uvod hoňové. Vážená soudní stolice, pane Richtáři, vážené zhromáždění. Cítím velkou odpovědnost, když vidím Beranovu bezohlednost. Přesto chci ctít naše zákony a všechny právní úkony. Presumpci viny uznávám, zároveň k tomu dodávám. Když je Beran dacan všestranný, ani já nemohu být nestranný. Však svědomí chci čisté zachovat, i když vím, že Beran už se nedá vychovat. To před vámi slibuji na svou čest a připijím tomu na počest. S žalobkyní jsme to nepocenili, občas na sebe zuby vycenili. Na závěrečné žalobě jsme se shodli a na osobní antipatie se vybodli. Vždyť jsem s ní byl víznej s manželkou a přiznávám i s milenkou. Obě osoby jsem zanedbával, když jsem žalobkyní vysedával. Výsledkem je žaloba obsáhla, počtem stran velmi rozsáhla. Obhájce naši práci podceňoval, neudržovaný chrup na nás vyceňoval. S Beranem si notoval, v chlívku s ním hodoval. Nedbali jsme jeho urážek, nezalekli se žádných překážek. Žalobu jsem podle protokolu projednal a s ministrem Blažkem schůzku dojednal. Státní zástupce žalobu schválil, prezident ji v dobré chvilce pochválil. Bystřická soudní stolice tak obstála, do boje proti zločinu úspěšně vytáhla. Podle protokolu vás nyní seznámím s členy stolice, tak jak mě velí odvěká tradice. Věřím, že dnešní stolice bude tvrdá, aby naše kolatura na ní byla hrdá. Největší hrazna Berana sedí po mém boku. Rozená je to symetrika, kope víc jak elektrika. Hubu má jak pytel na zmije, tuto nálepku už ji nikdo nesmije. Prokurátorka Královská připomíná o synu, doma bije svého muže, až má z toho lisinu. U soudu je jako liška, všemi maskmi mazaná, nebere prý žádná dýška, na to je dost fikaná. Opodál sedí obhájce, myslím, že po dnešku bude bez práce. Je to nový právník, taky podvodník a hubou spadne tvrdě na chodník. Neopotřebovaný je, každý ví. Schopnosti mu kde kdo závidí. Vyhrává spory lehce, ani se tomu věřit nechce. Říká, že nikdo není čistý a tím si je naprosto jistý. Dneska spadne klícka na ptáčka, obhájci nepomůže žádná vytáčka. Prokurátorka jej rozcupuje, těšte se, za chvíli vystupuje. Představuji také kata, co má hrudník jako vrata. Vystudoval vyšší katovskou, nechtějte vidět jeho žákovskou. Koupe se nejraději v krvi, nemrknou mu přitom ani brvy. Oudy seká, pálí, vytrhává, krvavá jatka vyhledává.
Jinak je to jemný chlapec, nejraději má společenský tanec. Písař patří neomylně k naší černé stolici. Možná to zní trochu divně, nikdo neví, co má v palici. Každý rok se s pérem chlubí, když je to jenom brk. Stydlivě se přitom culí, jinak je mu všechno fuk. Mluvil jsem již drahně dlouho, žízeň mám jak trám. Nalej hochu do žejdlíku, ať si trochu vína dám. Nalej, nalej, nalej. Doufejme, bez větších... Je oprávněn mučit zločince ve městě a okolí, za žebra je věšet, až jim spůrnost povolí. Lumpy popravovat, jejich hlavy před radnicí vystavovat. Přes ohambí být zloděje, když nápravě je naděje. Vytolkat zuby, trhat nechty, to vše svými nástroji, sekat prsty, lámat kosti, musí dělat bez milosti. Chlapi nevěrné na kůli narážet, padlým ženám údy přerážet. Lichváře za nohy věšet a drbny nahaté nechat po náměstí běžet. Úředníky liknavé krutě mučit, za neochotu a úkony pomalé, knutami je to učit. Opilce máchat bystřičce, feťáky nutit k hraní rozcvičce. Sejch prolhaným politikům vypolovat, vůbec se s nimi nevybavovat. Jazyk jim ke kůlu přibíjet, beztrestně je zabíjet. V rámci výkonu hrdelního práva město zajistí pravidelný úklad katovny, dále 2 mázy piva denně, 3 litry kořálky týdenně, a 50 krejčarů měsíčně. Nic, já se s váma loučím z hodu. Já jsem vám viděl, líbilo, dávejte lajky, odběry a sledujte kanál Svět kolem nás. Ahoj.